Davide, Sparta ty poslední ligové utkání dokázala dávat hodně branek, být ofenzivně nebezpečná. Proč to dnes ofenzivě skřípalo? Tak celkově jsme tam měli hodně nepřesností. První půli nám trvalo asi 15 minut, než jsme se dostali do zápasu. A ty šance jsme si nějaký vypracovali, ale bohužel jsme neproměnili, což nás v těch minulých zápasech zdobilo, ta efektivita. Možná vůbec tu největší šanci jste měl vy v závěru. Co se tam stalo? Přeskočil vám míč nohu? Já nevím, jestli mi to skočilo, nebo jsem nabral moc zem, bylo to tam takový měkčí, ale to je jedno, to tam musím donést zubech, prostě to je 100% šance a stalo nás to 3 body dneska. Zejména v prvním poločase tam docházelo k hodně ztrátám v rozehrávce, z čeho ty chyby pramenily? Tak dneska to bylo takovou nějakou nekoncentrovaností naší, mi to přišlo, ten terén sice nebyl ideální, ale i tak se dalo hrát, takže na to bych se nevymlouval. Ta první půle nám nesedla, po půli jsme si k tomu řekli svý, myslím si, že se to trošku zlepšilo druhou půli, ale ta kombinace nám dneska vázla celkově. Děkuju za hodnocení. Díky, naschledanou.